Zdravím vás u takového malého informativního videa ze hry Darkest Dungeon. Autoři nejenže pro nás připravují nové DLC Color of Madness, které vydávají za den a několik hodin, ale vydají i free DLC s mušketýrkou. Je to postava, která vychází z známé Kušnice, kde na stejných principech tady máme Annie Oakleyová a její citát, že nebojí se milovat muže, proto se nebojí je ani střílet. No a tahle třída byla dříve určená pro Bakery, který podpořil Kickstarter a nyní bude jako free DLC, což je opravdu fantastický a vypadá to na to, že Red Hook se tak nějak s Darkest Dungeonem svým způsobem i loučí. No a možná, že celá tato hra bude tímto free DLC s mušketýrkou a DLC Color of Madness uzavřená. A nezbyde jen doufat, že na úspěchu hry lidé z Red Hooku vystaví to druhý díl nebo nějakou jinou velice zajímavou hru. Takže uvidíme zítra večer, až tato dvě DLC vyjdou, Color of Madness za 5 euro a mušketýrka zdarma. Mějte se krásně a těším se na vás u dalšího videa z Darkest Dungeon. Tentokrát s oficiální mušketýrkou, protože ta vyšla jako mod. Samozřejmě jako ve workshopu tedy, ale těším se i u DLC Color of Madness tady u mě na kanále. Mějte se krásně, mějte se fajnově lidi a těšme se na zítřek a hlavně mějte se fajnově a vy, co hru vlastníte a zakoupíte si Color of Madness, tak přeji, ať si užijete hru. Mějte se krásně a nashledanou. A hlavně, mějte se fajnově.